Vítejte u pravidelné nedělní bleskovky. Dneska se podíváme na 5 nejohroženějších druhů zvířat na světě. Kvůli lidské chamtivosti a bezohlednosti již z povrchu země zmizelo nespočet živočišných druhů. Vymírání pokračuje i přes snahu ochranářů a stav následující pětice je kritický. Na 5. místo se dostal nosorožec tuponosý. Tento extrémně vzácný a extrémně ohrožený druh se vyskytuje v oblasti východní Afriky, konkrétně státu Kenya. Na celém světě existuje pouze několik druhů tohoto zvířete. Všechny žijí v chráněné rezervaci a kvůli hrozbě pytláctví byla každému zvířeti přidělena ochranka, která je hlídá 24 hodin denně. Na 4. místě máme lemura severního. Lemuři se vyskytují na ostrově Madagaskar. Ve volné přírodě jich však žije pouhých 50 jedinců a stále bojují s dřevařským průmyslem, který ničí jejich přirozené prostředí. Levharty mandžuské můžeme najít v jihovýchodní oblasti Ruska a Číny. Největším nepřítelem levhartů není nepříznivé klima, nýbrž vesničané, kteří levharty pytlačí. V tuto chvíli na celé zemi přežívá pouze několik desítek jedinců. Druhé místo zaujímá gorila horská. Gorily se ve volné přírodě nachází pouze v oblastech Ugandy, Rwandy a Demokratické republiky Kongo. Jejich hlavním nepřítelem je úbytek jejich přirozeného prostředí kvůli kácení deštných pralesů. A na prvním místě se umístila arakaninda. Tohoto pestrobarevného papouška nejvíce ohrožuje ilegální obchod se zvířaty. V jejich přirozené domovině v Bolívii je zakázáno aru vyvážet ze země. Přesto se však jejich počet pohybuje v nižších stovkách jedinců.